Čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry NHL 22, ve kterém se podíváme na náš další zápas v BE Pro sérii. Hnedka takhle na úvod ukážu můj palec. Jo, dneska jsem se zranil, takže pokud mi nebudu dávat góly, tak je to kvůli tomu. A taky by se na to mohl vymluvit, že kvůli tomuto palci, tak jsem nenatáčel nějakou dobu, ale není tomu tak. Prostě klasicky před Vánocem má spousta práce, spousta povinností. Někteří z vás to mě možná slyšeli v rámci několika zápasů Šance ligy, kde jsem sám odkomentoval pár utkání pro samozřejmě Kolín a Slávy a podobně. Stejně tak také začala ENIAC Hockey League, kterou doufám také všichni sledujete. To je samozřejmě ta e-sportová hokejová liga, která je pod záštitou vlastně všech těch extraligových týmů. Ale my se teďka nebudeme koukat na extraligu, my se samozřejmě podíváme do světa NHL a na let v tomto případě sice domácí Tampy, za kterou my hrajeme, ale proti Seattle. Původně jsem si chtěl dát mikinu Seattle, aby to bylo vtipný, ale nakonec jsem si řekl, že by to asi nebylo úplně správný, takže jsem bez mikiny, jsem pouze v tričku. A budu doufat, že tenhle ten zápas urveme, protože samozřejmě v tomhle případě tak bychom měli být velkým favoritem. My máme X-Factor hráče, soupeř v podstatě vůbec, má tam některý lepší hráče a tím pádem tady tohle by měl být jednoduchý zápas. Ale samozřejmě uvidíme, jak se nám bude dařit. Každopádně se pohodlně usaďte. Doufám, že si užíváte tady tu předvánoční atmosféru, protože samozřejmě tohleto video ještě vyjde před Vánoci. Já se budu snažit dneska natočit těch zápasů víc, respektive chci natočit i golmana. Možná se nějakým způsobem podívat na to mistrovství do 20 let, to možná budu chtít až pozdějc, ale to důležité je to, že bych prostě chtěl, chtěl v tomto případě, abyste ještě do konce roku těch videí přece jenom pár měli, přestože samozřejmě v tomto případě takto BE Pro, dobře Eberle, není teď v tuhle chvíli pro mě, řekl bych, úplná priorita, naopak na streamu víte, že si připravuju a nějakým způsobem se snažím učit GMko, tak abych právě z GM sérii potom mohl začít, takže na to se určitě můžete těšit, to určitě bude. Jenom to ještě chvilku potrvá. To nebyla špatná střela. Možná to mohli ještě trošku víc doleva. Každopádně GMko začne po novém roce, to je víceméně jasný. Od února potom nastupuju do jedné práce, fulltimeové, už nebudu pouze komentovat, ale řekl jsem si, že ten svůj čas, který mám, tak bych chtěl řekněme využít ještě trochu víc, tak uvidíme, jestli to tady dopadne nebo nedopadne, respektive ono to dopadlo, tu práci jsem dostal, chtěli mě, nakonec jsme se domluvili, což je samozřejmě super, ale jak to bude samozřejmě potom s tím časem, tak to zatím úplně nevím, ale budu doufat, že to bude v pohodě. Škoda, tady tohle mohlo být super, kdyby to vyšlo, ta nahrávka. Tahle nahrávka, no, sice prošla, ale až příliš pozdě. Na vzdálenější tyč to chtělo. A snažil jsem se. Myslím si, že tohle bude faul na mě. To nedovolí brání. Já jsem se tam snažil ještě tím pukem. A jeden z hráčů tam v tuto chvíli úplně nepochopil, respektive snažil se mě zastavit. Jestli to tak bylo nebo ne, to teďka nechme bejt. Hlavní je to, že si teď tady zhrajeme přesilovou hru. Doufujeme, že i my sami se tam dostaneme. Měli bychom se tam dostat. Přece jenom my v tomto případě, tak bychom tam teoreticky měli být, ale nejsme. OK. Respektive jsme ale v úplně jiném případě, v úplně jiné přesilovce a my už vedeme 2-0, takže to, co jsem říkal, tak se tak nějak potvrzuje a to je samozřejmě to, že bychom prostě měli být favoritem do tohoto zápasu, vedeme 2-0. Já se teďka v tuhle chvíli dal za úkol, že také budu skórovat, tak doufujeme, že to vyjde. Popravdě jsem to zase sklikl tak rychle, že se nejsem jistý, jestli to bylo vystřelit v případě hned tohohle, ta úvodní třetiny, že musím dát ten gól, anebo to byl na celý zápas, ale to velice rychle pochopíme, když nás trenér případně pokárá, když to nedáme teďka v téhleté třetině. Každopádně ještě půl minuty je přesilová hra, což by nám mohlo tady samozřejmě k tomu gólu teoreticky pomoct. Tak uvidíme, jak to bude. Ne, proč to neforčekoval týpek? On stál vedle něj ten Killoran, ale neskoušel to forčekovat. Tam to klidně jako mohl dopadnout tím forčekem líp. Je. Už tady najížděl ten pátý hráč. Tak, super. Mám asistenci, nevím, jestli to stačí nebo nestačí, každopádně, hele, náš tým, náš spoluhráč skoroval, když jsme byli na ledové ploše. Já tak trochu doufám, že to teďka v tomto případě bude stačit, jestli ne, tak hele, třeba ještě nějaký ten gol dáme. Protože zatím to teda opravdu vypadá, že bychom v tomto případě měli si to bez problémů porazit. Giordano je v podstatě jediný takovej větší hráč teď v tuto chvíli Seattle, přestože tam samozřejmě střílí i ostatní.
tak Seattle prostě bohužel v tomto případě zatím to nevypadá, že by měl předvést podobnou sezonu, jako měli hráči Vegas v té úvodní sezóně. Škoda, tady kdyby ještě chvilku počkal, tak to mohlo vypadat zajímavě. Pozor, pozor, Černák. Pozor, pozor, Eriku. Skoro to vypadalo, že tam ten kotouč někam sveze dolů. Já jsem se teda snažil to odrážet o beton, ale evidentně jsem vystřelil úplně jinam, než jsem chtěl, protože to bylo samozřejmě směrem nahoru. Já jsem chtěl, aby to právě mohl ten náš spoluhráč, který tam nažil zprava, dorazit. Možná jsem mu také měl nahrát, teoreticky by to asi dopadlo líp. Asi. Každopádně tohle v pohodě. Point na 4-0 v první třetině, tady tohle, to by měl být zápas plný gólu. A samozřejmě také vylepšené statistiky pro nás. A tohle offside. Tohle offside. Já jsem mu to tam zkomplikoval s tou rozehrávkou. Viktor Hedman, 48 osobních soubojů. 48 hitů, těsně pod vrcholem. A teďka teda Stamkos. 7-3, tyjo. Seattle jako nemá úplně špatnou vlnu na to, že teďka v tomto případě ztrácí už o 4 góly v první třetině, protože 7-3 je jako slušný výsledek. No, to by se asi nestydili v reálu. Tam myslím si, že takovouhle tu šňůru, respektive takovouhle statistiku v 10 zápasech podle mě neměli. Aha. Přišli jsme jako ten kotouč. Přišel, že jsem ho tam furt tak nějak doloval. Že jsem ho furt tak nějak držel, ale podle všeho to tak úplně nebylo. Tak teď bych se šel prát. Kdyby to šlo, tak jsem teďka sešel prát, protože tohle teda bylo hodně, hodně drsný do našeho spoluhráče a jedné z hvězd samozřejmě, Tampa Bay. Jsem hodně překvapený, že to jako nechali bejt, že mi tam teďka nechtěli vyzvat k tomu, abych šel hájit čest tohoto hráče. Je docela tlak ze strany Seattle. Seattle prostě v tom zápase samozřejmě ještě chce hnedka takhle na úvod toho zápasu něco s tím skorem udělat. Tohle byla zablokovaná střela. Já půjdu střídat, přestože je poslední půl minutka, tak bych tady na tom ledě byl už zbytečně dlouho. A to samozřejmě nechceme, takže raději půjdeme vystřídat. Tanev a jeho krásná to fotka. Tady teda v tomto případě z Pittsburghu, ale on samozřejmě tady tuhle fotku zkoušel udělat i v tom seattleském dresu. To je takový memečko samo o sobě. Jinak každopádně tohle to je teda nějakým způsobem ten úkol na všechny ty třetiny, takže se k tomu nepočítá ta asistence, ale důležitý je samozřejmě to, že ještě mám tady stále dvě třetiny na to dát tedy ten gól. Tím to tady vypadá, že i bez mého gólu by to mělo být v pohodě. Ne, škoda. Už jsem tady zkoušel jít dopředu tím backendem, ale jeden z hráčů mě tam pro něj samozřejmě úspěšně sejmul. Tak Vasilevský to podrží, tady není bočem. Jsme za Davidem Krejčím, to je skvělý. Já jsem se tady nevšiml v té rychlosti, kolik měl David Krejčí nahrávek, ale my jsme tam byli v té top 10 s těmi nahrávky. Já se nejsem vůbec jistý, jestli třeba vedu s bodama, nejspíš asi ne. Možná díky těm gólům, co mám, těžko říct. Jaj, to bylo takový kotouč, jsem se nedokázal rychle otočit. No a okamžitá odpověď. Ale nekončí gólem. Myslím si, že v tomto případě už možná půjdu střídat, nebo ještě mi tam nechají chvilku trenéři. Ještě jo, ještě mi tam nechají. No je to 19. proti 12. týmu, jakože v tomto případě tak to není úplně jasný, kdo je tady favoritem, co se týče této sezony, ale já si tak nějak myslím, že bychom to měli být my a to tak vypadá vzhledem k tomu, jak se ten zápas vyvíjí. Jsem to zablokoval, to střelu, bohužel. Jsem trošku doufal, že budu spíš slonit, než bych to měl zablokovat. Tak, a já půjdu střídat. Hezky teďka v tuhle chvíli jsem se ještě jednou vrátil do obrany, aby z toho náhodou nebyl problém, ale teď už tedy samozřejmě poctivě střídat, tak aby z toho naopak teďka nevzniklo moje zbytečně dlouhé střídání. To by v tomto případě taky úplně asi nebylo to, co by si hráči představovali. 5-0, další přesilová hra. Je to fakt teďka velká přestřelka. My chodíme bohužel pouze na tu půlminutku poslední, to je přesilové hře, zatím dvakrát jsme byli. Což mě trošku mrzí, ale hele, dokud náš tým vyhrává, tak nám to může být jedno.
Vystřel dobře, tyjo. Já jsem si trošku myslel, že to zablokuju, ale prd. Nezablokoval. Byla z toho zajímavá ještě střela v tomto případě. Tak pojďme. 11 vteřin do konce té přesilové hry, tu přesilovku nevyužijem, to je teďka už víceméně jasný, tady to spíš jde o to, aby jsme získali kotouč a zbytečně nepouštěli k nějakým střelám, což se ale nedaří. Asi je to prostě už musí, no, tady už jako není o čem, oni teďka v tuhle chvíli už prostě musí hrát tak, aby dávali góly, oni na tu obranu už musí teďka v tuhle chvíli tak nějak kašlat. Protože ví, že v tomto případě už, přestože z toho zápasu je ještě docela dost dlouhá doba, tak ta doba nemusí být zase ve finále tak dlouhá. Vaněček. Ale ne, útočný faul, zbytečný. Vaněček tady je v Seattlu. Tak tady se nestala ta rychlá výměna zpět do Washingtonu. Tady Vaněček teda je tím brankařem v Seattlu. A myslím si, že to je teda druhý brankař, protože v té první třetině rozhodně Vaněček nechytal. Každopádně je dobrý, že Seattle nedal góla, když jsme byli na drsné lavici. Přesto všechno za to hlavně samozřejmě trenér asi úplně nepochválí. No, ještě docela zajímavá šance teďka. Ty Bogu, já mu to vypíchnu a potom projedu kolem něj. Ty vole, tak Eriku, já jsem ti to tam schválně nechával, tak jakože ty tři hráči šli po mně. Mu tam stačilo jenom ujet doleva nahrávat a už by tam bylo krásné přečíslení a týpek prostě neudělal vůbec nic. McCann, vysoká hůl, dvojitý menší trest dokonce. Ale tady teda vidím normálně jako jenom klasickou dvouminutovou přesilovku, tak nevím, jestli už ta dvouminutka uplynula, nemyslím si. Tak uvidíme. Využitá jedna přesilová hra, tohle byla dobrá střela, tohle se mi líbí, takhle to má vypadat, takhle mají ty střely vypadat. Tak, top trestných minut, na třetím místě, 26 minut. Ups, ale to mám díky tomu fightu, to mám jenom díky tomu jednomu fightu, jinak bych takhle na trestné často nebyl. Tak jsem měl nahrávat. Jo, to už bylo do středního pásma. Nevím, jestli já už jsem mu nahrával do středního pásma, nebo to prostě už bohužel nedokázal jako ubrzdit. Já jsem to tady chystal na tu nahrávku a nic. Já doufám, že ještě zůstaneme na ledě. Já z té přesilovky jsem zatím teďka nic moc nezískal, ale já bych fakt chtěl dát ten gól. I dneska 1+1, tak by se mi to docela líbilo. 3-12 proti 6 minutám v útočním pásmu. Ono je to hodně i díky těm přesilovým hrám. Já jsem si myslím, že zatím jsem byl jediný, kdo byl trestaný na straně našeho týmu. Možná ne, ale klidně bych si troufl říct, že jo, protože opravdu ten zápas zatím si vyvíjí velice slušně. Dobře, Kilron. On tam to ještě zkoušel, nevím, jestli to možná i stečoval. Myslím si, že tam musela být ještě i teč z jeho strany. Takže to, že mě se úplně nepovedla ta střela, tak neznamenalo, že z toho nebyla zajímavá. Jo, bylo to tak, on střílel, respektive tečoval, to znamená střela se počítá jemu. A nebylo to úplně ve finále špatný moment. 2,5 minutky do konce druhé třetiny, skóre 5-0, tady už fakt jako není o čem, respektive pokud bychom prohráli s takovýmhle skórem, s takovýmhle náskokem, tak by nás to asi hodně mrzelo. Tím si schválně odstavil toho jednoho hráče. Vaněček drží. Vaněček drží. Vít Vaněček. Říkám to správně. Myslím si, že jo. Minutky do konce druhé třetiny, tady se to moc nestalo, respektive byla z toho ta jedna střela. Další vyhrané vazování. Další zákrok Vaněčka a ten to podrží. Tyjo, ten to podrží, to jsem překvapený, to. Že to teďka v tuhle chvíli nenechal hrát. Takže do třetice všeho dobrého, tentokrát tedy samozřejmě na druhé straně se bude vazovat, ale my jsme zase na ledové ploše. Nejsme bohužel na té pozici, na které bych se měl líbilo být, to znamená na straně, kde je Kučerov, tak abychom byli v tom případě to pravé křídlo s tou dobře postavenou hokejkou, řekněme, ale to nevadí samozřejmě. Co trošku vadí je to, že tady Jordan obehrál právě Kučerova. Tam to z útočního pásma.
Ty bogo, z téhle otočky takhle vystřelit. Not bad, Vaněček, dobrý zákroky. Samozřejmě 5-0, ale teď mu klidně už přejeme relativní úspěch, ať se tady vylepší statistiky, ať se stane jedničkou Seattlu. Ale já bych samozřejmě v tomto případě chtěl ještě ten gol dát, ale to se ve druhé třetině nepovedlo. Dominance, ale víceméně jasná, tady opravdu není o čem. Tady když se podívám na střed, tak je to 30-10. To je prostě. Ten zápas je vlastně, říkám, rozhodnutý už celkem od začátku. Tam, když jsme vedli 4-0 v té první třetině, tak bylo jasný, že v tomhle zápasu bychom my měli být tím hlavním favoritem. Nemyslím tím nás jako hráče, ale celý tým. A přesně to se také děje. Postarali jsme se o 30. první střelu a také první střelu této třetiny. No, projel jsem si kolem jednoho hráče, ale to bohužel jako teďka v tuhle chvíli nic moc neřeší. Nevím no, asi jsem takhle neměl nahrát. Ty vole, wow. Tak to chci, na tohle se chci podívat znova, protože pokud to takhle ti kluci zamýšleli a ta nahrávka tam ještě přišla po té krčce, tak jako hodně dobrý. Jordan Eberle, čtvrtý gol v této sezóně a na tohle se rád podívám ještě jednou, protože to, co tady teďka zvládli, jak to, že to mám zase tak nějak tu simulaci takhle nějak zkrácenou. To přece není, já jsem se to přece nastavoval tady tohleto. No a každopádně pojďme se na to podívat, jestli to fakt byla ještě nahrávka. Já bych klidně řekl, že jo. Já bych klidně řekl, že to fakt posílal jako nahrávku, tyjo. Šup, šup, nazdar. Hezký gol. Jakože zatím ten nejhezčí, co jsme tady viděli v dnešním zápase, my jsme samozřejmě neviděli všechny ty góly, ale jako hodně pěkný. Proč teď přichází ten gol? Proč to jenom nenahodí zpátky? Přece jako nedělám špatně, že nahrávám takhle tu modrou. OK. Druhý gol v rámci v podstatě jedné minuty. Trenér, já chci střídat, já už nechci být na, dobrý, nechci být na ledě. Ach jo. Musím být opatrný s tím výsledkem. Musím být hodně opatrný s tím výsledkem, aby se nám tady ještě něco nepokazilo. Protože přiznejme si, to by byla velká škoda. Já jsem šel na tu blížší tyč. Ale prostě Vaněček to tam, jako takhle, asi to nebylo přesný, já si myslím, že to bylo mimo ta střela, ale Vaněček to stejně prostě vytěsnil úplně mimo, takže máme tady další přerušení. 21-11 navazování pro nás, ale 22. jsme se teďka nepřipsali, naopak soupeř si to trochu vylepšuje. Dobrý. Já ti nevím, co s tím Vaněčkem budu dělat. Prostě mi to nejde. Prostě mi tam ten gol prostě nejde dát. Asi jak je to Čech, tak ví. Tak prostě ví jak na mě. 20-10 na hity. Světlo je trošku dotěrnější, trošičku fyzicky více založený tým. Než jsme my v Tampě. Ty vole, prostě ne, já nemůžu nahrát modrou čáru. Oni prostě to čtou už teďka v tuhle chvíli přijde. To se mi sejmul úplně. Jdeme střídat. Jako my ty střely máme, ale upřímně řečeno dneska ty střely nebyly zatím úplně jako povedený, že bych si mohl říct, jo, to jsou ty střely, které prostě můžou rozhodovat ty zápasy. To jsem zatím neviděl. To jsem tady prostě zatím neviděl, OK. Bastian dává třetí gol. Světlo se ještě snaží. Pro ně samozřejmě dobře, pro nás sakra špatně. Ze situace 5-0, tak jsme najednou v situaci 5-3 a stále jako vedeme a toho času je už celkem málo, ale jako i přes to všechno, jako tam prostě opravdu nesmíme už udělat další chybu. Dobrý. Tak tohle bylo hodně důležitý blok. Ty vole, Vaněček, už dost. Chápete to, já to tam vyblokuju v obraném pásmu, jednu na druhou stranu a stejně to nedám.
To už nás střílel rovnou, tyjo, on se strašně dlouho připravoval. Asi jsme skončili v tomto zápase. Takže asi budeme mít to neutrální. Respektive oni dali gól, když jsem byl na ledě. Takže nevím, nevím jak to bude vyhodnocený. Ale škoda, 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 škoda. Tam jsem rád ten blok, protože to by byl gól. Tam jsem, myslím, jsem víceméně jasný, že tam jsem zabránil tomu gólu. A OK, hele, to není, no, není to zrovna gól, ale těžko skoro, když zapneme vás. Takhle, jako my jsme měli asi tu asistenci, tak proto nám to teďka v tuhle chvíli dali jako splněný. A jsem za to rád samozřejmě, a ty body potřebuju. Takže bodík za to je, za tenhle ten zápas, ale přiznejme si, nebylo to nakonec až tak super. Vít Vaněček, 21 zákroků a 100% úspěšnost. Tak kdyby tam možná Vítek Vaněček byl od začátku, tak je dost možný, že bychom tu výhru ještě nezískali takhle jednoduše, že by to byl boj, protože Vítek Vaněček opravdu od té chvíle, co nastoupil na novou plochu, po té, co vystřídal tu původní jedničku, tak z toho měl jenom samý úspěšný zákroky a přiznejme si, že já jsem se na něm hodně vylámal zuby. Jako my jsme se tam snažili, ale prostě to nevycházelo. Jakože vůbec, vůbec to nevycházelo. Každopádně další zápas je s Minnesotou, tam by se nám teoreticky mělo dařit, protože Minnesota je na 30. místě, my jsme na místě teďka v tuto chvíli 7. A za 19 odehraných zápasů tak máme 9 gólů a 16 asistencí, 25 bodů. Rozhodně nejsme první. Rozhodně nejsme první, co se týče nějakých statistik. Každopádně klidně se na ty statistiky samozřejmě můžeme podívat. Podíváme se teda na teďka v tuhle chvíli takhle osobní, s tím, že chceme asi všechny týmy, že jo? Tak, Austin Matthews, 22 zápasů, 31 bodů. My jsme na čtvrtém místě, čtvrtém samostatném místě. A to tedy z 25 body. Před náma Patrick Kane a Mitchell Marner za Toronto Maple Leafs, takže Toronto se v tuto chvíli celkem asi dost daří, protože má dva hráče na prvním a druhém místě. Pánové se takhle hezky doplňují. Na to můžeme kouknout, Toronto Maple Leafs na druhém místě, Montreal na místě prvním, OK. Jsme teďka jako divoká karta společně s Otavou, vidět Otavu na pátém místě, to je krásný. Tak, celá liga ta nám samozřejmě teďka v tuhle chvíli nic moc neřekne, co se týče postupových míst, ale od toho jsme ještě daleko, my jsme v podstatě ve čtvrtině. Jsme ve čtvrtině téhleté sezóny. Každopádně Chicago Blackhawks, taky překvapení, taky 30 bodů a dokonce o 3 zápasy méně než Montreal. Toronto také na místě třetím, Vegas Golden Knights, Anaheim, Detroit, velký překvapení. Potom teda my, Philadelphia, Ottawa, také překvapení a desítku zavírá New Jersey Devils. Takže zajímavý jména, zajímavý týmy, jsem zvědavý, jak to tak nějak dopadne, co se týče celé téhleté sezóny, jestli se to tam tak nějak vrátí do normálu a budou postupovat ty týmy, které tak nějak známe, jako ty postupující. Každopádně pro tohleto video je to už úplně všechno. Díky moc, že jste sledovali tady tohleto naše další klání proti Seattlu. Pokud už nevyjde další video před Vánoci, tak vám přeji krásné Vánoce, hlavně klid a pohodu s rodinou a vašimi přáteli, ať pod stromečkem najdete, co všechno si přejete, klidně mi to napište i do komentářů, rád se podívám na to, co si přejete, co si chcete koupit, třeba pokud už i vyděláváte a dáváte si třeba dárky i tak nějak sami, protože já jsem si třeba jeden dárek koupil, a to Xbox, takže už mám jak PlayStation 5, tak také Xbox Series X, tak abych třeba mohl natočit nějakou tu Forzu nebo další hry a hlavně si tak nějak mohl v klidu chillovat a hrát i nějaký ty další hry díky Game Passu, takže jo, i takový Vánoce si můžete udělat sami, když na to máte prostředky. Takže hlavně ten klid, hlavně tu pohodu, hlavně si to užijte společně s rodinou a přáteli a mějte se krásně, díky moc, že jste sledovali tohleto video. A zase příště u dalšího videa z NHLka, anebo z něčeho úplně jiného, nebo třeba na nějakém tom streamu, nebo vysílání šance ligy, která samozřejmě pro mě bude pokračovat až v lednu. Takže se mějte krásně. Čau.